Jak tam není ta střecha, je to takový víc otevřený, chci si tam dát jakoby trippy spiny a pak do nějakého jakoby mety flipu, víš, co tam takhle hodit. Takže to je moje, můj trik na dnešek, takže to jakoby vylítnu a pak do mety flipu nějakýho. Co ty, Kubo, máš nějaký triček, co tady chceš tam dát? Nějaký dobrý klip, prostě nějaká váze na sebe. Jako nic konkrétního, prostě flowčko pojede. Proč ti běží motor? Tomu vydechat. Já mám vodní pumpu poháněnou mechanicky, vole, takže když vypnu motor, tak se mi pak netočí vodní pumpa, ne. Dobrý. Čau. Máš vliv Epo? Já mám vybitý dvě waterproof. Aby toho nebylo málo, tak psala jedna místní, že tady je prý asbest. Co si o tom myslíš? Tady. A že tady nemáme být moc dlouho, že tady je prý asbest. Ale kde? No tady, vole, někde, já nevím. Ale asbest je problém jenom, když se láme a práší. Kam tady není navezený asbest? Asbest je bílej, vole. Černý, ne? Asbest jsou hlavně vlákna. Vlákna? No jasně. Když zapichuju, ale znáš to si Simpsonu, ne? Jak tam ten Homer otevřel, ne? Že asbest, teď odprášil dál, best asbest, a teď to odprášil dál, not best asbest. Hezky, on už tam dává to GoPro, vole. Tady tím máš jít dneska freestyle, jo? Ale Davide, umí to i triky, tady ten dron. Jo. Hezky. Jsi nahoře. Zase baterku. Jo, jako. Ty seš debil. Ty vole, oh, a proč jsi to nerozšířil tu X60ku, ty vole? No, ty piny vevnitř, aby ti nám to baterkový zdržilo. Jsem udělal. Tak jsem měl zalepit, ty vole. Co teď jako budeš dělat? Tak já mám nakoušet kilu. Má tady někdo to ono? Mám, no. Já mám tažní, nejedině na auto. Že bychom schodili ten slop, tu konstrukci. No, někde tady v té teď kostce by měl být. Byl tam? Jo, možná něco tam bylo, no, počkej. Já tam nalítnu tak, aby to za tím dronem viselo. Kolik jste vyráželi z baráku? V jednu. V jednu, a kolik je, prosím vás, nevíte? No, on v jednu, ale já jsem byl půl pátý. A Jirka ještě nezapojil baterku, ceníme. A teď se podíváme tady na to, na osvobození, ty vole. Počkej, mám teda fakt letět s tebou? Jo. Jakože budeš točit, jo? No, já tam budu navádět. Říkat, já budu navádět. Jo, takhle. Já mu budu říkat, ne. Ty vole, on ještě neví tak. On ještě ani nemá vybalený brejle, vole. Já ještě nemám ani kabel, vole, do tý brejlí. On bude ještě mapovat motory, vole, nebo něco takovýho. Jo, ale ještě to musím nabindovat. Ty vole, tady to je jak to, vole. Kyně, vole, ve 4D, ty vole. Jdete do metaverzu, ne? Skr. Ty vole, to je blázen, vole. Takže to až na to, pojď vejš. Je to úplně v pohodě, kámo. Vidíš, že tam, dáma za tě stoupák. Jo, je tam docela dobře, no. Já táhnu totiž ten... Já to vidím, no. Já ho tahám. No, a dobrý, ale ať pryč. Jdi pryč, ne, tak to je moc. Ty pičo. Pičo, chytul ty vole, nevím. Pryč. A ten kacek tam je k hovnu, ne? Je, no. Uděláme to doma bez kocku. Teď už leď ven a pomalu sklesá. Ty ho přehodil si zpátky toho dobrové. No, a já nevím, jak to je možné. No, dobrý, tak. A teď chodit jenom rovně. Jenom rovně no, dolů. Jo, letím rovně dolů. Tak.
A dokonce jsem pod střechou. No a teď už jenom mají do dálky. Ty jo, neskresávaj, kámo, teď takhle. Teď už ho začneš hlát. Ten... Já půjdu trošičku blíč asi. Teď máš ten provaz úplně blbě. No. Ty pičo, kde seš? Ty debile! No, já bych se tam obmotal. Počkej, vyleď pryč. Dobrý, ale nesklesávaj, kámo, pomalu. No, tak to je, kámo, v piči, tohle nesmíš udělat, no. Tak co s tím? Ještě můžu udělat kombinaci dvou dronů, no. Při vás dronů. A teď mi říkej, jestli jsem dost zraní. Jo. Je to tam! Vyjel jsem tady výtahovou šachtu a dá se do ní letět z téhle strany. Tady jsou taky zajímavý divy. Tady jsou hezký prázdný pilíře. Tohle vzadu je úplně geniální na nějaký mety, tripy, triky. To on poletí poprvý, jo? Jo, tenhle jo. Tenhle jo, my jsme takhle předěláváme na depka. Činka z asbestu. Tak co? Je zlomenina, otevřená. Otevřená, zlomenina. Dobrý. Teď nás tady trochu vyhnal déšť. Ale to neznamená, že jedeme domů. Mělo by to být na 15 minut, takže pak poletíme dál. No, tak koptera mi hraje nějaký divný písničky. Pro dnešek stačilo. Zkusím to příště, no. Doporučíte mi nějaký pěknější obuváčky, co se nestrhnou za chvilku. Ne. Já mám ty největší sračky, ale půjdu mi dobře. Nějaký laptop, náhradičko, něco. Blbý je, že nevím, kde to mám. Kapsy, notebook. Klasicky ne. Today. Ale, tak teď se ztratil. Jo, jdeš do boku. OK, kámo, tak to je zabijácký, vole, tohle. To je dobrý, no. Já chci jediným balet proti tomu panelu, takže by ho mohl rozdílit. Ty vole, dobrý bláteník. Velmi ve svegu. Bažina. Tam budu zase vole jenom jak nevítám. To je klasik, jo. Fakt jo. Tak to je hodně. Podle čeho to víš? Podle toho, když jsem si koupil první sadu. Zabíjecí stanice. Bacha, Jaro, bacha, on přistává sám. Bacha, ten mavej, vole. To je pravda, ty vole. Počkej, to fakt samo, jo? Dobrý. Ty vole. Tady snaží přichytit si klacek s kamenem, měl nějaký závaží, protože tam nahoře nechal nějaký týpek koptéru. Je to někde v téhle části. Tak uvidíme, jestli Jirka zachrání. Jirko, jaká je odměna? Celých? Půl koptéry. Pětisícovka odměna, no.
A tady máme Spectate koptéru, která bude navigovat našeho hlavního pilota. A jo, ty jsi kámo chytil, vole. Něco jsi tam fakt čopnul. Tamhle, ano. Jo, máš no, to volný, ale bys neroštípal. Ale blížíš se, ty jsi přesně nad ním. A tahej klacek, tahej. Máš ho tam. Teď, no, jo. No, pojď. Teď tam trošku asi možná zkus... Ne, ne, stočil ho, stočil ho. Je ta... No, ne, pustil se. Pustil se. A je šance to takhle sekot nějak? Jo, kámo. Taknou baterku, no. Teď doleva, no, pomalu. No? Ne, minulza, na druhou. Takže na druhou? Teď na druhou. Teď to takhle nech a... Hele, teď on trošku doleva. Teď si ho zahák. Jo, teď ho zahák. Teď ho máš, podle mě. Ale ještě bych udělal jedno kole. Ty jo, kámo, bereš ho. A, ne, jsi mimo. Takhle doleva, no, tahej, kousček. Či doleva? No, toč to, zkus to klidně obmotat, hele. Teď se ti to stáhlo k dronu, to dřívko. Jo, a teď to drum, tak, a teď zkus se toč to... kolem osy, jakoby. Teďka musíš. Jo, takhle toč. Je to něco tam je, no. Ale v pohodě, teď si ho... Teď ho, tyma, ještě bych zkusil jednu smyčku a pak zkus zabrat. Hodně utahli, kámo. Já si myslím, že zhola nebo motala. Ale kdo zkus? Pojď, jede. Kámo, jede. Opatrně, kámo, ať si nerozsekáš. Visí. No, klasno. Pojď, pomalu, přistávej. Natoč to. Točím. Nice. Je na zemi. Disarmní, kámo. Tak, dobrý, je tam. Ty piče, co to má za vrtule, vole. Kámo, to je magor, vole. No tak kámo, a jak tu to mám zaháknout, vole? A on prej, že ztratil signál jenom. Jak tu to mám zaháknout? No to jsou donuty, no. To je kopie takových těch nejlevnějších motorů, víš co? Ale počkej, co to tam na to má, vole? Jo, proč? To je budget dropping. Jo, takhle, vole. To je takhle tam ale něco pověsíš. Ale oni měli klíčenku, tam měli rozstříhlou a měli tam zavázaný klací, zkoušeli to taky takhle sundat. Ale ten pilot neměl úplně skill na to, jak ty, takže. Ale tam je nějaký frska nebo něco takového, vole. Ale Tower Cam má USB-Cčko, vole. Ty vole. Všem za to CCčko to stojí. On signál ztratil, takže tady jsem ukladl opět volku do přímača, no.